А я брейк Víte, fakt tvrdý, jo, nebojte se na to. Ale je dobré, jakože je dobrý. Víte, jsou ta sursu. Dobře, takže prostě s těma blázama se nedomluvíte, oni si potřebují zabojovat. A stejně, pokud co si budeme povídat, vy chcete vidět, tak se nám ty tuníkovky vyvíjte třebou. Blitest, Galadio, stringíte. Jak jsme si říkali, vojáci už jsou ve přehu a jsou připraveni. Jabko už taky. Blitest, ante. Jabko už taky. Blitest, ante. Vyjte z kuta sursu. Takže ačkoliv si to vypadalo, že bychom se tom nevydali, to vidíte, že jsou živí a zdraví, takže jsme vyhráli. Dosornes! A pak ten jeden takový. A pak ten jeden!